Tady zdravím všechny a vítejte u nové hry. Dneska si zahrajeme TTT, což znamená Trouble in Terrorist Town. Tahle hra je podobná městečku Salem, znamená, že máte jednoho zrádce, který má všechny zavraždit. A ti ostatní neví, kdo ten zrádce je a jsou samozřejmě ostatní i nevinní. Doufám, že si tady tohle hru užijete, my jsme si celkem dozužili. Klidně můžeme natočit víc dílů, jestli se vám to bude líbit. A já už vás na dále budu zdržovat. Zatím čau. Tak jo, počkat. Takže už začínáme. Jo, už jedem. Počkej, jak poznám, co je. Friendly, friendly. Vůbec kdykoliv, jak to je. Je to Pavel. A já nemůžu sebrat zbraň, čím vyhodím? Ale já fakt jsem friendly, Kvečkem. Vole. Fakt jsi friendly? Okay. Ano, jsem friendly. Ne, hey. Proč bych ti kecal? No, protože jsi to ty, vole. A proč myslíš, kámo, jedna ku pěti šance, že to je někdo? Jo, pravda. Ale už tady někdo střelil. O, někdo střelil. Hej, to byl Jirka. To byl Jirka. Ty jo! Jirka, buďte! Ten je jasnej. Zdejte ho! Hej, já mám jenom zasraný páči. Mě někdo zabil! Oh, Artex si je vypadil tam! Říkám vám všichni, buďte v klidu a nikomu se nic nestane. Sakra, nevím, jak se to ovládá tohle. Petr, jak ti mohl strhnout? Já ani nevím, kdo to byl. Já jsem úplně zmatený. Zapte ho. Nahoře v tom baraku jsme střelili do něj 4. Na baráku. Petr, bacha! Já se snažím! Umři! Ty se snažíš cíprout, leda, kámo, a to ti jde skvěle. Pojď, omaga. Kámo, MGčko, pojď. O můj bože, kámo! Čau! To zase všechny zabil. Počkejte, že jsem vyhrál? Jo. Jo! Ty jsi vole na poprvý. Dobrý, takže už vím, že se to ovládá. VSAD se chodí, dobrý. Jako kdybychom to tady nehráli půl hodiny před tím. Jo, no. No jasně, kámo, jasně, teďka dělali, že jsem to tady hrál. Já jsem se teďka připojil. No právě. No právě, jsem si smutný, kámo. Jo, takhle. Já myslím, že já jsem tady hrál půl hodiny. Ale tak měl si výhodnou pozici a dobrou zbraň, že jo? Měl, no, ale já jsem hlavně do té doby nevěděl, co dělám vůbec. Tady procházel barák. Takže jdeme, jo, teďka. Ale kdy to chceš začít točit, Baxi? No, už to točím. Aha. Fakt? No. Fakt? Tak okay. Je autista. To nic neřekneš, ty vole. Já jsem říkal, že už natáčím, sakra. To jsi neřekl. Kámoška. A já nemůžu chodit. To je hrozný. Oh no, it's retarded. Kdo jsi, seš zrádce? Au! O. Kdo zas? Kdo to byl? Odkuď? Já jsem to slyšel. Je to, já nevím, kdo to je, ale vím, kde je. Kde? Právě kdo jde pro tebe, bič. Kámo. Já jsem se... Parka, what? Kde zase všichni jste? Já už nechci být zlej. Dostaňte se bude, zabijte Jirku pro jistotu. Jo, no, rovno na začátek. Jdeme náhodou. Ty právě sbíráte karma pointy, když budete moc zabít innocenty. Když jako nejste vrazi, tak budete se vám dočítat ty body. Počkej, a pak budete dělat menší damage. Hej, kamo. A ty jsi? Ano. To čumíš? Počkej, já jsem byla ploše. Tady no jasně. Jsem. OK. Jo, já jim se můžu hejbat, nice. Já jsem se totiž předtím spawnul a nemusím se vůbec hejbat, nic. Hej. Je mi to nepříjemný, je mi to fakt nepříjemný, Jirko. Bacha na Artixe. Bacha, je to Artix. Hej, já nemám žádnou zbraň, nechte mě bejt. Kamo, já taky ne. Za mnou. Jirko, nechoď za mnou. Nechte mě bejt, co ti může myslet? Petr, proč za mnou chodíš, kurva, pryč? Ne, tak jsme friendly, ne? Tak jsme jo, kamarádi. Já jsem friendly, ale to neznamená, že za mnou kurva musíš chodit se zbraní v ruce. Petr je zrádce, zap to! Jo, no, to je jasný. Hej, jako on za mnou furt chodí se zbraní, ty vole, co jiného? Jo, jsem určitě chystá. Popravte ho. Kamo, já jsem teďka někoho hitnul. Takže jsi zlej. Hej, kamo, Petr na mě furt čumí. Do prdele, nejsem zlej, nechte mě na pokoji. Kdo to byl? Hej, Vedry na mě celou dobu, on je v tým baráku, on na mě celou dobu čuměl, kámo. Počkej, do tě střelil, že já nemám zbraň žádnou. Ty vole, tak to musím být ten zlej v tom případě. Co dej ho? Není zlej. Kdo to by, hej, někdo ho zabil? On fakt ho někdo zabil? Vedry není zlej. Je někdo mrtvej nebo ne? Já jsem mrtvej, Vedry mě zabil. Dej si mrtvej. Počkej, že ty jsi nebyl zrádce? Nebyl. Nemůžeš říkat, kdo tě zabil. Hej, kámo, já mám pocit, že to byl herdě. Tam napíše vždycky. Hej. Ale to nesmíš říct stejně. Aha, takže okay. Herdin to je, okej. Okay. Já vůbec jak, nevím, kde jsem. Já nejsem zrádce, já jenom se snažím najít zrádce. Nohohoho. Hej, co to má za... Co je to za přestřelku? Přestřelky tady, ty vole. Ty kurvo. Oh, počkej, to je Deagle? Nice. Jirka se tam už tím běhá po pláži. Co to sakra je tady za střelbu? Dobrý, Jirka, dobrá hra. Já nevím, kde vy jste. V tom baráku tam nahoře. Ale to Artix, kámo. On to byl celou dobu Artix. Nebo ne? Jo, je to Artix. Do piči, já nemám náboje! Oh! Ty si jistý, že to je Artix? Jo, on teďka po mě střel. Hej, co když je to Jirka? Oh shit. Oh. Já nevím, kdo to je! No scoopy! Vaši zabijí pro jistotu. Já nemám žádný náboje, kámo.
Nebo Bugs oh, ne. Spágroval Artix, hey, to... a teďka dělám, Artix. Že... Ty jsi čurák. Ježiši Kristen, já umírám! Oh, no tak. Jak ještě mluv, jak ještě jsi říkal. Tak to bylo hodně krutý. Dám jinou mapu. Můžem, no ale jakou? Některý ty mapy tady nepojedou. Tohle je mapa, kterou budeme chtít hrát. Krát nevím, jestli jsou tady zbraně, doufám, že tady jsou zbraně. Tady nejsou zbraně. Hej jo, jsou kámo, jsou. Musíš rozbíjet ty, hey, musíš rozbíjet ty vázy. Jo. Mm-hmm. Jo. Tak pojďte, možná stihnem. Já už jsem připraven. A jo, je dobrý, to se mi líbí. I'm ready. A čím to vyhazuješ? To je pak si první věc, co jsi vybral a nebyla na hovno. Wow. To si máš jsem zrádce. Já chci headshotovat. Zase teřinu už to začíná. Jste všichni připraveni? I'm ready. Lol. Hej, já jsem za Emina, kámo. Tady. Ty pičo, mám Eminu. Tak co, kdo je kdo, kurva, lak? What the fuck, přestaň po mě střílet, kdo po mě střílí? Ty jsi traitor, že? Já no. Nejsem traitor, někdo po mě střílí. Ale seš, kamaráde. Já si pánu, a co když je to Jirka? Ne, on do mě střílel. What? Ty vole, tak to byla rychlovka. To zvláštní molotov, ty vole. Ta hudba v tom pozadí, ta je zlatá. A už to slyším. Jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to, jdeme na to. Taková klidná hudba. Au. Fuck. Ten mě je traitor, dala mi debič. To je Zelda, ne, kluci? Jo, to je Zelda, ne. Hej kamo. Jo, Zelda, ty tady můžeš chodit. A noscopovat. Holy shit, to je epický. Přičem to vůbec za rifleku? To je napsaný jenom rifleka. Hej, ty můžeš normálně noscopovat se scoutkou. Zase innocent, ty vole. Hej, kam má taky no, chcete? No jasně, Artix, to tak bude věřit. Hned teď mě potkám, tak ti navšiu mezi oči. Kurva fix. Počka, prosím tě zabil Bugsy. Ty nebyl straighter? Oh shit. Takže Bugs? Ej, hoši, já jsem, jo, nejsem, nevstřílejte po mně, Artixi, nech je na pokoji do prdele. Ty vole, co budeš, ty se ráčí, jo, jo, tady půjde střílit tím tou rifleskou. Ej, tak kdo to je, tak je to Artix nebo Bugs? Ej, to je Artix, kurva, Artixi, přestaň. Je to Bugs? Ne, nestřílej. Kamo, úplně Artix dělá jak nic, že jo? Je to Bugs, on mě zabil. Jo. Co to bude? Já ho zabiju. Ale Artix po mně střílel jako první. Piče, bych neměl pořádnou sanku. Easy. Sorry Artixy, sorry. Jo, v pohodě. Dual beretky. Až se tady to. Ty vole, já mám laser. Tak jo, I'm ready. Hej, ty zbraně tady jsou fakt drží. To začne hořet? Vy chces. Chtěl si akci, vole, tak tady máš, vole, vyvar mapu. Okay, dík. Cením. Nemáš záč. Kurva, zase innocent, já to mrdám. Ježiši, zás innocent. To je tak dávno. Zase innocent, vole. Pořád. Proč po mně střílíš, ty vole? Já jsem se tě ani nedotkám. Maxi, proč ty vole, někdo po mně střílá. Hej, kamo, Artix po mně teďka začal Bedry, střílit po někom. Proč do mě střílíš? Bedry, děláš si prdel ze mě. Hej, že Bedry je teďka, on je nějak potichu tenhle rám. Bedry je zrát, ale... on po mně střílí, no, tak střílí, ale ne. Kamo, když jsem se tě ani nedotkal, střílíš po mně, mám půlku HP. Já jsem střílil po Jirkovi, který potom střílil ze zadu, ty. No jasně, jasně. Jirka potom vystřílel zezadu. Ne, Bedry to vystřílel, já jsem ani nevystřílel Bedry, ještě. Bedry, jo, je Bugs. Jsem... Bedry, pojď se mnou, kde seš, tady jsi byl někde. Co no? Tady je Bugs? Ty bych ho nestřílej po mě, hej, to je Artix, kámo. Kámo, on je. Do piči, to je po mě. On mě střílel předtím, zapte Bugsy, Bugs mi mluvám, že... Teď je na pokoji! Hej, jenom je střílel. Jo, Bugs, já jsem si to. Já jsem už jenom jenom zábil. Hernile! To byl Bugs? To tě zabil, Jirko. Nemůžu to říct. Neříkejte, nesmíte říkat, kdo jak je to trapný. Ale Vedry, ty jsi to úplně podělal. Určitě je to Vedry, ty vole. Vedry to posral, no. Začátku. Ty krása, Vedry už dostává. Ten hrdě, jak úplně tam se schovává za rožkem. Počkej, kdo tady ještě je? Čí se schováváte za rožkem? Vedry, je to úplně jasný. Artix. Protože to je jedinej důvod, proč by Idoce střílel hnedka po prvním, co uvidí. Já jsem tě jako chránil. Bugs po mně taky. Ty jsi chránil před čím? Před předčasnou smrtí? Jirko. To si dám na hovno ochranář, kámo. Hej, co to tam je ten Artix? No, dívej, Artix, to. Wow. Aha, tak promiň, Vedry. Vlastně. Artix, jasně, jasně. To tě, že věříme, pej, tak promiň, okay. Vedry. Artix, není, počkat, Vedry není traitor. Ne, nebyl jsem traitor. Artix to bude. Ty vole, tak to je jasný, jo. Oh shit, 7 HP. Ty vole, on je úplně... Oh shit. Wait, oh. On to byl herně celou dobu, já jsem vám to říkal. To si děláš, srandu. Dobře, herně, dobře. Počkej, co
Já jsem měl SGčko a to je úplně špatný, ty vole. Hej kam, what? Jak to? Já mám G. To je úplně špatný na dálku. Nechoď ke mně, Jirko. Běž do prdele tady z toho spotu, to je tak. Já si mě srandu, ty, já jsem tam byl první. Kamo, hrání nezačal, už mám 80 životů, to je fakt super. Ahoj, je to possible. Jsi traitor. Jo, no. Takže kdo je traitor? Já, ne. Petr se přiznal. Au. Oh. Her, tak to je Herdin, to je Herdin. Hej, kamo. Teď to bude znova Herdin. Ty tak extra. Vždycky, když Herdin je vrah, tak je potichu strašně, všimli jste se toho? Jo, no. Ale já nejsem vrah. Ale Artix nemluví, Artix nemluví. Jo, no. Já sbírám zbraně, nechte mě. No, jako by to udělal správný vrah. Sebral by všechny zbraně. Jo, no. K čemu potřebuješ zbraně, když nejseš vrah? Jo, jasně. Jo, hledám. Zbraně třeba, aby... Kurva. Ale tady je něčí krev. Tady je něčí krev. To je možná z toho, jak jsem spadnul. Tady někdo vraždil. Jsou všichni ještě živý, sakra. A já jsem taky spadnul. To je napitel zbraně. Já mám pocit, že se říká... No. Někdo po mě střílel. Já bych řekl, že když si pak stěžoval, že má málo HP, tak bude vrah. Wow. Ty HPčka potřebuje. Ježíš, jen herděho. Ale jako jo, něco na tom bude, no. Něco na tom bude, že jo. Jako já jsem nevinej a teďka mě to vůbec nevadí, že jsem spadl. A zas po mě někdo střílí. Hej kamo, po mě taky. Ne. Hej, Herďo po mě střílí, ty vole. Mamo, do piči, Herďo. Nevystřelil jsem, fakt. Herďo, ty jsi nebyl vrah. Nebyl, já si myslím, že ty jsi vrah. Proč do piči po mě střílíš? Ale hej, tamhle někdo vzadu se stříl. Artix. Hej, já se schovávám, ty vole, protože někdo po mě střílí. Tamhle někdo úplně vzadu za stromem se sniperkou, jo. No jo, to jsem já, ty vole, ti vám říkám. Teď po mě střelil, kámo. To jsem nebyl já teďka, kámo. Artix tam je nahoře, Artix je tam nahoře. Hej, kámo, to je fakt Artix. Artix je vpravo nahoře. Petr, věř mi, kámo. Petr, věř mi, 30 životů. Kámo, nemusím dát Artixe. Já bys nevím, kde. Vpravo nahoře je tam. Vpravo, ty vole, vpravo má každý jinde. Ježíši, tam jak se díval na mě, že po tobě střílím, tak on je za mnou úplně byl. Říkám, jeho vědě. Hey, on má malou karmu, on nedělá damage. Kurva, odkud střílíte vy pozici? Já taky nevím, odkud se všichni střílí. Hej, on je tam nahoře v rohu. Já nevím, kde... To je on. Já mám 10 životů, kámo. No ty to smíli, Artix. Artixi, ty jsi takovej... What? Lol. Odkud? Ty tam je v rohu! Kámo, já jsem ho taky celou dobu neviděl. On se tam takhle úplně schoval, ty jo. Kámo, tohle je spot úplně nejvíc, ahoj. No. Já srandu, ne. Porvá, já. Tak vy jste... A ještě jsem našel paretku, takže pohodička, že? Já nejsem zaschovanej, ale. Ne. Jdeš tam, Jirko, mně je to nepříjemný. Jirko, ty nejdřív řekneš, ach, jo, jsem inocent a teďka se to snažíš svést na mě. Ne, já se dívám, kdo na mě bude střílet, tak to věděl. Zapte Jirku, zapte Jirku. Mezi toho máme schovaný Artix tady. Dělat fajn paky, počkej, tady je Jirka a tady ještě hoši, hoši, jestli umřu, tak je to Artix. Je to úplně jasný. Jak hážeš špínu kolem sebe, aby nešlo to do mě. Já jenom říkám, abych si to pojistil. Jediný, kdo je ke mně na dohled, je Artix. Hej, já vás vidím všechny, ale ne Baxe. Hej, kam? Baxe nejdou, já vidím Jirku teď. Hej, Baxe v pohodě, ale jestli umřu, tak je to Artix. To já se bojím jako trochu teďka. Já budu chodit furt za váma, abyste mi... Au! Hej, někdo do mě střelil. Hej, to byl určitě Artix. Někdo do mě střelil, mám 70. Počkat, oh, Artix shit. Řekne, oh shit, někdo do mě střelil a Bax řekne, oh, to byl určitě Artix. Bax, ty jsi šťastný, ty vole. What? Tak já jsem tady hej, já tady mám Jirku, který byl hned vedle mě a já jsem nestřelil, že jo, Jirko? Braně. Ne, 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 nestřelil. No, já jsem nestřelil, kámo. Oh, Vedry to dva zráci. Já jsem, kámo, já se sledu, tady běhám kolem toho stromu s váma, vychuji. Kde seš, Vedry, kde seš? Hej, Herďa, hej, a Herďa nemluvil vůbec teďka poslední dobu, všimnu si si. To, že děláš si prdel, seš hluchej. Hej, jsem tady na tom náměstíčku u těch židlí, nebo co to je. My se toho přijdeme a uděláme ti soud. OK. Deal. Jo, jdeme. Veřejná poprava, let's go! Tady je. Jo? Jdeme do veřejné popravy. Nevyslám mě. Vedry, ne! Dej si páčidlo a pojď sám. Jo, v ruce nahoru. Ukaž zbraně, ukaž, jakou máš zbraň. Jo no. A dropni tu zbraň, kvéčkem, kámo. Není odkryvé, počkej, není odkryvé. Počkej, já to skontroluju. Fakt, nemá náboje, tam má plný náboje. Má plný náboje. What the fuck? I'm the fuck girl! To si děláš, Ty ho zabil. Artix ho zabil, kámo, on mu dal headku. A jak tě to napadlo, ty vole? Vždyť byl nevinej. Nebyl. Ale podle soudu byl nevinej. Jo, no. Kámo, já jsem zrovna chystal vzít tu pistol, co tam Jirka dropnul a všechny vás s ní vystřílet. Sakra, to tam máš dobrou zbraň. Petri, nepřibližuj se. Nejmo, ty jdou nám zbraň, doufám, že budu zrádce. Píči. Hej, co tady tohle? MKS, co to je do prdele? Hej, někdo mi střelil, baretou. Ten nevinej terorista, to je takovej sarkazmus. Co je bareta? Taková ta snipa obrovská. No to stejný? Hej! Ne, tady to mě jenom vytřel. Ukaž zbraně, Jirko, ukaž zbraně. Ok, tak domlčí. Já nevím, kdo mlčí.
Jo, shotgun tak prostě střelil, ty kámo. Ne, teď tady vystřelil někdo mě, teď jsem tady byl a někdo mě vystřelil. To jsem střelil já. Tamhle, ne, tamhle, tamhle, Bugs. Petri, co to máš Bugs v ruce? Ukaž tu zbraň. Ukaž tu zbraň. Já mám tě střelit do hlavy, neser mě. Nezabijte mě, kurva, já zase chcípnu dvůli bez důvodu. Ukaž tu zbraň. Petri, ukaž to, co jsi v ruce. Ukaž to. Jak to mám v ruce? Ale ne, ty jsi měl jinou zbraň v ruce. Ukaž, tu dlouhou zbraň. Tu dlouhou zbraň, Petri. Hej, kamo, to byl? Artix, jsi, že jsi to byl ty? Jo. Aha. Kamo, co ho nebude mluvit, já teďka chcípnu Jirka. On měl baretu, a on měl baretu, jak to se Jirka, Jirka, já jsem za celou hru neviděl nikoho, kromě tebe, Herďo. A nekam pojď tě napadnout. Úplný magoř, já tady říkal, kdo to je. Do piče! Oh, to si děláš srandu. Kamo, jo, jasně, Baxi, Jirka chcípnul a poslední jeho slova byly Baxi! A byl jsem to já, ne? Mně se to zaseklo na authenticating with Steam a nechce mě to pustit dál. O, ty jsi cheatoval? Asi jo. Ok, ode mě to bude úplně, že jenom doufám, že se vám tahle hra líbila, jestli jo, jak říkám ještě jedno, tak můžete klidně dát palec nahoru, my určitě můžeme v tom pokračovat, ale byla neskutečně zábavná. Já už tady dneska budu končit a uvidíme se zase někdy u jiného videa. Takže zatím čau!